Já jsem moc ráda. Já mám pana Krause ráda po druhé, protože je veselý. Takže jsem ráda, že jsem mohla přijít. Ne, vůbec nevím, právě jsem si říkala, co to bude. A když jsem měla sem, tak jsem si přehrávala několik scénářů, sama jsem si jako odpovídala jsem si to, co říkal pan Kraus, a hrozně jsem se u toho smála, takže to bude ale večer evidentně úplně obráceně. No, určitě by mě zajímalo, protože jsem dneska zjistila, že to je každý týden se natáčí. Každý týden tady tři lidi, kde vlastně pořád bere inspiraci, jestli má vlastně ty lidi ještě rád, protože když to je moc, že jo, tak potom musí být hodně silná osoba, aby to všechno filtroval a pořád nacházel nové otázky a pořád hledal v těch lidech to pozitivní, takže musí být moc silný člověk, což určitě je. Zatím ještě ne, ale ono asi až bude, až uslyším, že jsou tady lidi, až bude hrát kapela, tak asi ta tréma na chvíli přijde.